protože mě jeden z hráčů docela potrápil, když byl režisérem filmu. Nebudu jmenovat ani ukazovat. Tak si teď dáme závěrečnou improvizaci, která je v kategorii opera. Spojená s baletem. A s divadlem poezie. A já se vás ptám, na jaké téma chcete tuto. V Německu vznikl proto nádherný název Gesamtkunstwerk, kdy Richard Wagner tvořil právě Gesamtkunstwerk, to znamená, že je tam všechno. Takový koktejl, poezie, tance a zpěvu. A to bych teď rád viděl i od našich hráčů. Takže jaké téma na toto velké dílo? Cukrárna, jaká cukrárna? Kouzelná flétna. Kouzelná cukrárna. Ještě něco? Labutí jezero. Jasně, labutí kouzelná cukrárna. Jasně. Labutí kouzelná cukrárna. Labutí kouzelná cukrárna. Pět. Cukru. Ty máš papuče. Tobě nasadím dvě zlaté.